dobrý den. To je správný, jak je to takový divný. Ještě. Už tam nic nemám. Dofoukneme. Tak tady máte klidně ty balonky, to je to na dvě se osvětám, ale fakt nám. Co to no. My jsme... Můžeme? Já nemám to mě... Já trošičku škole zpíváme. My jsme žáci třetí B, bereme však na sebe podobu zajíce. To moc není. Žirafí krabice. To moc... Jsi málo čoudla. Já chci ještě. Počkej, to moc není. A mě to jde líp. Ty jsi nějaká blbá. Já jsi málo natáhla. Já chci ještě si natáhnout. To by chtěla víc napustit ten balonek. A ty jsi blbá. Dobrý den. Tobě to moc nejde. No, protože máš takový hlas už, no, ale... Ale ty jsi nějaký drsej, ne? Dej mi ještě dávku. Jo, jak to, že mě to nejde? A ty jsi kráva, ty se takhle směješ. Já potřebuji větší balonek. Jo, mě to nejde, já to mám pořád... A třeba to dělám době. Neumíš kouřit? No to umím, to bys se dívila. Zkus to ty. Dane, nafoukni i vet. Věře. Teda věře, já se vás super. Je to lepší? Víš, víš, je to lepší, víš? To je prdela, víš, co víš jako debil? To je kráva. Takže já tady budu jediná šmoulinka. Jak to, že ty to dá na mne? Je tam toho málo, opravdu asi na ten jeden balonek no. Jenom. To je škoda. To je pěkně drahý teda. To teda jdu do prdele. To teda jako... Nejde, veď už nic. To je prázdný. Zaspívej něco. My jsme žáci třetí B. Bereme však na sebe podobu zajíce, žirafy či krabice. Moje pěkná směsice, můžem být jihohože. A to všechno protože vlastníme nakrátko utržené sluchátko, taky jedno zvířátko, krávu.